měl Petra Fondu, jenže neměl peníze, i když sáhl do všech fondů. Uvázal si s lepkou šátek harlejácký čepici a pak jednou přines domů zadní kolo v krabici. Vymyslel, že postaví si veterána v dílu, jenže byl furt unavený a neměl ruce k dílu. Vyhlásil pak mezi kluky, že vyjíždí v máji, neřekl takhle to počet a tak je to v háji. Když ráno vstává, halíka v krabici, do klancu dává, halíka v krabici, součástky střádá, na halíka v krabici, do basy žádá, halíka v krabici. Jeho touze po stroji se smáli lidi místy, nedbal jich a za ní ceně scháněl další písty. Chlapi tahaj do postele z Prusu hezký dívky, on v ložnici pod peřinou má startera cívky. Když ráno vstává, halíka v krabici, do klancu dá.